Nedáváš tam těžký převod? Musím na druhou stranu dát tomu. To se prů. Na tom, pak se otočíš na pirovetku. Ukáž. A to už jste měl vybírat. To nemá. No se na to pustí. Co to je jako blázen? Myslíš, že to je jako... No. Jako no. Správně, když jedeš, tak by si měl obě ruce volný a jako nedávat pozor. Dávat ty letáčky. Dolů. Jako večerníček. Koukat do boku. Ale když jedeš dál, To máš je dost vysoký, to teď nepotřebuje ani to ty. Musím taky to odstrkávat, ne? Teď se na tom projede někdo, kdo to umí. Ať to není úplně zkažený video. Silní lidi ze začátku to berou spíš jako silově. Tam jako trošku ty nohy to... Jako jak já to utáhnu ještě víc. Ne, dobrý, tak já si nebudu. To je hodnej doktor. To je taky doktor, který jako mu není zatížko jít třeba Tomí. A tomu to jde? Srovnej si nohy takhle vodorovně. Do výchozí pozice. Přišel, co se dělá z křesla, přišel. Tak mi strčil hlavu před ksej. Ty vole, jsi to ty? Ty vole. Když se nebudeš držet, když máš takové ruce do stran, tak můžeš vychytat to těžiště. Můžeš si ty Ty jinak jsem to ruský. Jo, jako na slackline, no, podobně. Pojď si.